Milé děti, já vás opět zdravím z našeho hudebního království. Doufám, že jste si prázdniny pěkně užili. A jenom připomenu, o čem jsme si povídali. Na druhé lince bydlí Gábina. G. Na první lince bydlí Eva. E. Když k bříšku přidám nožičku, jsou obě čtvrťové. Kromě čtvrťových to mohou být i osminové noty. Dvě gábiny s trámečkem a dvě evy. Také s trámečkem. Gábina, Gábina, Eva, Eva. Připomeneme si, jak se ty noty hrají. Ta, ta, ty, ty, tráva, kopretina. Ta, ta, ty, ty. A to už byste měli všecko znát. Já tady teď mám dvě možnosti, dva takty. Ty, ty, ta, a nebo ta, ty, ty. A můžeme si vymýšlet slova. Sněhulák, tulipán, a naopak žížala, žárovka. Písničku Houpy, houpy, kočka snědla kroupy si s vámi zaspívá a zahraje zase naše Verča, kterou tímto vítám. Ahoj děti, já vám teď zahraju písničku Houpy, houpy, která je složená právě ze čtvrťových a osminových not. Děti teď zahrajeme s Verčou spolu na ozvučné roury. Dobře poslouchejte. Až budeme zase spolu tady, tak si to také budete moci vyzkoušet. Těmihle ozvučnými rourami se dá samozřejmě hrát i o nohu. Poslechněte. Já mám Gábinu. A já mám Evu. Děti, doposud jsme noty navlékali na linku. Jako orálek s nožičkou. Bříška by nám neměla padat pod linku, fuj, ani ležet na lince, fuj, ale správně navlečená by měla být jako tahle moje čtvrťová nota. Pokud chceme nakreslit notu do mezery, děláme to takto. Bříško vyplní mezeru od linky k lince. Nesmí to být přetažené. Fuj, ani malinkaté. Fuj, ale od linky k lince vybalím bříško
nožičku a je to nota čtvrťová a my si teď prozradíme její nové jméno. Děti, já si najdu druhou mezeru. První mezera tady, druhá tady a do druhé mezery udělám bříško. Vyčerním s nožičkou a do stejné druhé mezery zkusím dvě bříška, dvě nožičky, jeden trámeček a jsou to noty osminové. Ta je čtvrťová, ty jsou osminové. Jméno noty ve druhé mezeře je Adam. A. Adam čtvrťový a dva Adamové osminový. Tuhle novou notičku si prosím zapamatujte, bydlí ve druhé mezeře a je to Adam. A. V učebnici si můžeme najít stranu 9a. Je tam schovaná písnička Zlatá brána. Poslechněte. Zlatá brána otevřena, zlatým klíčem odemčena. Samé čtvrťové noty, zkusme to ještě jednou, tá. V téhle písničce jsou schované noty A, Adámci. Verčo, zkus nám je najít a schovat do balónku. A u další udělej větší balónek. A přes celou notičku i nohu. Tak. A pod každého Adama napíšeme písmenko A. To všichni známe. A už víme, že Adámka najdeme ve druhé mezeře. Děti, notu A, Adama, najdeme vedle Gábiny. A zlatá brána pak vypadá takto. Zlatá brána otevřená zlatým klíčem odemčená. A můžete to ještě jednou zkusit s Verčou. Zlatá brána otevřená zlatým klíčem odemčená. Děti, na straně 9b si nejprve zkusíme dokreslit správně do mezery bříška. Pozor, aby to bylo akorát. Velké bříško je chyba, fuj. Malinkaté taky. Akorát od linky klince a vybarvím. A na dalším řádku je písnička Zlatá brána a chybí nám tu Adámci. Dokreslím chybějícího Adámka. Dalšího chybějícího do mezery druhé a posledního a mohu si to zahrát. A poslechněte si, jak to vypadá na klavír. Čtvrťové a osminové noty vám teď zkusím zahrát na tyčky.
Jenže pak někdy v hudbě taky najednou přijde ticho. Nic nehraje, nic nespívá. A tak vám prozradím, jak se tomu tichu v hudbě říká. Říkáme mu pomlka. Takovou pomlku my nemůžeme zahrát, nemůžeme ji zaťukat nebo zaspívat. Já vám to ukážu, jak to vyřešíme. Můžeme mít ta, ty. Ale když tam budou všude pomlky, tak to bude nic, s. Pomlky samozřejmě můžeme napsat do notové osnovy. Čtvrťová má tenhle tvar. Osminové vypadají takto. My je ukazujeme, jak už říkala Verča. Nic. Čtvrťové. S. Osminové. Děti, my tu teď máme dva takty. V těch dvou taktech se něco bude hrát a něco ukazovat. Já vám to teď předvedu. Ta nic. Ta nic. Ty. S. A podívejte, jak to Verča hraje a ukazuje. A jakže se říká tomu tichu v hudbě, Veru, zámlka? Ne, pomlka. Pomlka čtvrťová, pomlky osminové. A ještě vás, děti, poprosím, abyste zkusili doplnit pracovní list, kde najdete notu A, Adámka. A tady dole si zkusíte Adamy čtvrťové, a pod nimi Adamy osminové. Ten pracovní list vám naskenuju a bude v příloze mailu. Moc děkuju. Druhý pracovní list se týká pomlky, tedy něčeho, co je v hudbě tichem. A značkou pro ticho v hudbě je právě pomlka, čtvrťová a osminová. Tak si je, děti, zkuste napsat podle vzoru a já se na vás budu těšit, že budete vědět, jak se v hudbě značí ticho. Děti, mějte se hezky a děkujeme. Naschledanou. Ahoj.